Já jsem nad tím ani moc nepřemýšlel, jak to je těžký, to samozřejmě. Já jsem viděl, že tam v té první situaci, že už hráč hostů, že už má prázdnou bránu, tak jsem tam prostě nějakým způsobem skočil a naštěstí mě trefil. Co se vám v tu chvíli honilo hlavou? No v tu chvíli jsem si říkal, že by to mohl být důležitý zákrok, ale spíš co bylo předtím. Já bych jako předtím toho na mě moc nešlo a moc jsem jistý nebyl, tak já myslím, že tady tím zákrokem jsem se trošku do té hry dostal a myslím si, že to pak to bylo lepší. Užíval jste si následné ovace diváků? No tak samozřejmě potěší to, že jo, vždycky to potěší a o to víc, že to je tady v Chomutově, tak jsem tady už nějakou dobu odehrál, tak samozřejmě mě to těší.